Příznivci motorismu s napětím očekávali, jak letos obstojí naše rychlostní stroje v konkurenci s motocykly zahraniční výroby na brněnské velké ceně Československa. Na startu tohoto tradičního závodu se sešli nejlepší závodníci ze 12 zemí. Byl odstartován závod kategorie motocyklů o obsahu do 350 kubických centimetrů. Naši závodníci se hned na začátku dostali do čela. Mistrně zejména v zatáčkách řídí stroj Šťastný, následován Chadou, Helikarem a Australanem Hintonem, který jede na Nortonu. Odvážná jízda našich závodníků je však málo platná, protože stroje pro časté poruchy odpadávají ze závodu. Teď už se závod stal jenom záležitostí zahraničních jezdců. Bezpečně vede Hallmayr z Německé spolkové republiky na stroji NSU, který také vítězí v kategorii motocyklů o obsahu do 350 i 250 kubických centimetrů. I v posledním závodě, kdy na trati byly nejsilnější stroje o obsahu do 500 kubických centimetrů, nás pronásledovala smůla. Přední jezdci museli už jenom přihlížet, jak zahraniční závodníci na lepších strojích využívali nově upravené trati k dosažení maximální rychlosti. V čele posledního závodu jel od začátku až do konce suverénně Rakušan Gerold Klinger, který také zvítězil v čase o 1,5 minuty lepším než loni. Nejrychlejší kolo velké ceny Československa jel Klinger rychlostí téměř 140 km.